Mně se to zase protrhlo, já si z toho seru normálně. Ty neumí, budeš pekat. Neumím, ty vole, já to fakt nedělám vůbec. Už nebolí skoro. Ty už jsi tam dala to? Já si zapojím ten drobet, si zapojím. Takovýhle kousek. Dobré nápadně. Už ty mi zapojila. Já mám si už mám. Zaplátujeme a je to dobrý. Škytový. Škytová mer. Do piči, bro. Jsme to. Tak dělej. Jdi si natočit to škydnutí. Jo. Děj to. Dělej, vole. Ty jsi moc. Ty vole. Dělej pískové, co to dělá. Ještě ne. Už to stop. Co stop? Ještě. Sedí ne. Jdi si do. Jsi moc. Nenatáčí mi jaké zblízka, natočí, jak bude. Nedošahnu. Dělej, stopni to, vole.